Zdravíčko, ne, ještě ne, ještě se vyspím, anebo ne, v pořádku. Takže jo, takže zdravíčko. Ještě je noc, tak jsem si říkal, že je vlastně brzo na plánovaný výlet, ale já budu ještě chvíli vykládat a vysvětlovat, takže možná do té doby se rozední, anebo si pak ještě na chvilku lehnu a tím pádem to bude OK. Od minula jsem tu trochu rozšířil tu přední plochu před mým domem a trochu jsem taky namnožil krávy, vzal jsem si pšenici a šel jsem po okolí a možná 4 krávy jsem někde na sebe nalákal. Taky se k nám cestou přidala jedna ovce, která taky funguje na pšenici, takže mám v ohradě i jednu ovci, kterou zatím ale nemám jak množit, protože k ní nemám druhou do páru. A zatím ovce ani tak moc nepotřebuju, vlna je spíš na stavění, protože se dá barvit, takže máte kostky mnoha barev, vzniknou a můžete stavět barevné věci z vlny. Ono vůbec tady v tomhle světě je dost jedno, jestli to stavíte z vlny nebo z kamene, tam nějaká nosnost nebo něco, hele, tam je baby zombie, tam tady je, ale teď není vidět, tady je creeper. Neboli, jak jsem se dozvěděl, v českém překladu je to sičák. Hele, baby zombies. Strašně rychlej, strašně malej a projde dírou 1x1. Nepříjemná věc. Takže, co jsem to říkal, ano, krávy, ovce, že je dost jedno, z jakých kostek se tu staví. Má nějaká nosnost, není podstatná, můžete z vlny vystavět, libovolně velký objekt, ono se to nijak nezhroutí. Akorát, na co to má vliv, tak záleží, jestli je to hořlavé, ten materiál, když stavíte ze dřeva a přiteče láva, nebo stavíte blízko lávy, tak vám to může chytit a začít hořet, což kámen nedělá. A případně ještě druhá věc je odolnost proti výbuchu. Zase kámen je odolný, když vybuchne za stěnou sičák, creeper, tak vám ubere 2-3 kostky, vám zničí, ale když to máte z písku, tak vám udělá obrovskou díru do stěny. Takže hledá z tohoto ohledu, to má vliv. Můžeme se skočit ještě tma, co to, tady je chyba, error, dívejte, už to zmizelo. Tam bylo vidět, jakoby skrz do nějakých jeskyní v podzemí. Tady už to roste, ještě kousek a budou zralé. Ono stejně u toho obilí čekat, až to celé uzraje, je vlastně asi neefektivní, protože jestliže jo, plácnu teď ty hodnoty, ale principiálně, hele, zase chyba. A vidíme do podzemí. Tak myslím, že si zruším grafické nastavení, které jsem si přidal ještě na... Jakoby zesílil jsem si kvalitu navíc, právě experimentálně, různé jsem zapnul, tak už se rozednívá kvalitu podporující funkce, ale vypadá to, že to s tou grafikou má možná problém, ještě uvidíme. Zatím to nechám, jestli se budou opakovat podobné chyby, tak to zase vypnu. Zombie, zhoříš, vyjde světlo, zhoříš. Fakt. Blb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 l
zombátku, robátku, zombátku. Za sklem je v pořádku. Kdyby bylo tady, tak takové ňuňu není. No. Takže dnešní díl by měl být díl vzdělávací, a to o kapalinách. O vodě a lávě, což jsou jediné dvě kapaliny na tomto světě. Navzájem v opozici, nemají se rády, kdykoliv se tyhle dvě kapaliny potkají, pokoušejí se zničit. A my si dneska ukážeme prakticky různé vlastnosti a jak s nimi pracovat. Doufám tedy, milé děti, že jste si donesli kyblíčky, jak jsem vám minule říkal. Všichni mají, výborně, všichni mají. Já si kyblíček ještě vezmu. Mám už je s vodou, takže si je nemusím plnit vodou. Vy, co nemáte vodu, tak si je naplníte například zde u věčného zdroje vody.
A také si vezmeme ještě trochu pšenice, abychom po cestě nakrmili kravičky, případně rozmnožili kravičky, abychom měli telátka. Zombátko tam ještě běhá, tak musíme chvilku počkat, nebo zombátka nehoří, že by? Vypadá to, že se mu nechce, světla je dost. Tak jo, tak já se tam vrhnu a poperu se s ním. Pať, kde jsi? Taky tam je creeper v rohu. No, už jdeš, vidíš to. Au, au. On se snaží mě obejít z boku. A zkažené maso. Tak, ještě tu pavouk, ten už je snad hodnej, ale ještě se asi bude muset probít přes creeper. Doufám, že zas neudělá džuznu. Ne. Wow, to jsem zapinkal. Lehce, ubral mi dvě srdíčka, ale jsem najezený doplna, tak mi to zas přibude zpátky. No a mám zas další dílu na zaplnění. Achich, terénní práce. Doufám, vylezu vysoko, abych trošku se rozhlídnul, jestli tu ještě nečíhá nějaké další nebezpečí. Tam je creeper, chodí mi kolem kráv, tak ho odvedu kousek bokem, protože by mi nemusel zrovna vyhodit do vzduchu mou ohradu, to by bylo nemilé. Hele, pavouk, já tě zabiju jenom tak z plezíru. A pojď creepře. Sičáku. Cik, pryč, tak. Cik a pryč. Oni jsou fakt citliví. Nedá se utéct. Zase díra, no jo no. To tu bude samý kráter. Jak na tankové střelnici, kudy se k vám jde? Aha, z druhé strany, tady mám tu jednu ovci. Slepice je tu pořád, tak možná nepřeletí přes takto vysokou překážku, no nevím. Uvidíme, jestli tu bude stále, tak si tu ještě pořídím i další slepice. Kde je ta vrátka? Tady jsou vrátka. Skrz přepouštěcí komoru jsem tu zastambliklo, no jo, zastamblíkají ty jeskyně. Tak jo, tak to povypínám a uberu tomu na kvalitě. No a teďka, abych to ještě zopakoval z minulého dílu. Když máte v ruce pšenici, jdou krávy za vámi. A ovce nejdou. O? Už? Jo, to je nějaké nefunkční, ne? Už? No jo. Haha. Tak. A když nějakou krávu nakrmím pšenicí, začnou kolem mě lítat srdíčka a je vří. Když nakrmím druhou, tak tyhle dvě se potkají a je z nich malé kravátko a chvilku je krmit nelze. 5 minut asi. Takže já tu teď budu krmit hlava nehlava všechny krávy, které najdu, asi i tu ovci trefím, která chudák bude mít srdíčka chvilku a bude bez partnera. Tak, ty už taky. Takže tu bude pobíhat osrdíčkovaná ovce, která nebude mít dvojníka, už pobíhá. Tak jsem nakrmil všechny, koho jsem mohl. Jo, s ovce lítají srdíčka, ale nemá s kým. Tak, takže jsem si zase rozmnožil populaci na jídlo a na kůže. Už jich mám poměrně dost. Běž pryč, já tu mám dveře, já musím skrz. Tak. Je dobré, že průchodem přes tu našlapnou věc se to zavře zase, i když jsem to otevřel ručně. Furt to bliká, tak já ještě vlezu do nastavení, to pak asi vystřihnu a tu grafiku zase vrátím zpátky. Ovšem, ne, to není ono, já jsem chtěl quality. Clearwater. Grass, fonty necháme, to bylo v pořádku, zkusíme to vypnout všechno. No uvidíme, čím to bylo off, lepší sníh. A tohle myslím už tak nějak bylo. Taky multicore možná bude mít vliv, no uvidíme, postupně to povypínám, tak. Králičky jsme namnožili a teďka půjdeme ke školnímu lávovému jezírku, tam toho chrámu, co ho nedávno vykradli, včetně
nastraženého výbušného systému, který ukradli také. Že se nám nezobrazil, nenakreslil chrám, tam je. Takže směr lávové jezírko, to je takové asi nejbližší, o kterém vím. A už mám zase hlad, vzal jsem sídlo, jo, chleba, no, to jsem si moc, a ještě mám vlastně pšenici, ze které, když bych si vyrobil stolik, tak si vyrobím i chleba. Běhání rychle vyhladovuje. Když se běhá, tak to žere sytost rychleji a rychleji vám začne ubývat. Tak. Takže zde je lávové jezírko. Písek je všude kolem dobrý. Takže základy práce s vodou. Jak už jsme si říkali, v případě, že voda vytékala z nějaké skály, tak voda má zdrojový blok. Když ji tady vláknu vodu, ještě furt to rudne, tak se rozlije do všech stran a rozlévá se tady z toho, je tam vidět to proudění. Tohle je zdrojový blok. Když budu chtít vzít zpátky do kyblíku kteroukoliv jinou vodu, tak můžu mačkat a nic. Jo, ta tekoucí voda vzít nejde. Zde vzít vždycky jenom ten zdrojový blok, to jádro, semínko, ze kterého voda vzniká. Teď ho seberu, jo, a voda zase zmizí. Takže já vypnu ještě ten multicore, ale to nevím, jestli jde takhle jednoduše za jízdy. Tak dneska budete muset, já to risknu, možná spadne nahrávání, budu nahrávat znova. Dáme tomu smut, to by mohlo zatím stačit, uvidím. S tím si možná ještě budu muset pohrát, to je více jádrové nějaké vykreslování. Takže voda se chová takto, jak jsme si řekli. Ukážeme si, vzal jsem si sklo, nevzal, škoda, nevadí. Ukážeme si, zase jsem zanedbal přípravu a vyučovací pomůcky jsem si nevzal. Jak se chová voda v úzkém kanále? Tak. Jo, ještě než si tu vodu zničím, tak si vyrobím nekonečnou vodu zase. Protože o ní můžu přijít a to by nebylo dobře, pak bych se musel vracet, hledat vodu. Tak. Dal jsem ty dva zdroje vody, každou do jednoho rohu. Ještě si to pak ukážeme asi jinak. Ještě to zatím nebudeme rozebírat, ještě to pak vysvětlím jinak. Naliju tady vodu a voda teče a tady doteče, tady to končí. Uteče od toho zdrojového 7 bloků, pokud se nepletu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a zdrojový blok. Pak tady skončí. Tady tato jednoduchý kanál má důležité použití ve hře všelikde, protože když tam do něj, představte si, že chcete sbírat nějaké předměty, právě například jste automaticky pomocí vody sklízet pšenici. Když tam teďka hodím do té vody pomyslnou pšenici a tam hodím kostku, teď jsem tu vodu vlastně zastavil, tak přestala tét, zase poteče. Když tam hodím pomyslnou kostku, tak to spadní tam. Tak. Jo, ta kostka teče, voda ji bere, nese. Až ji někam donese na kraj a tady vlastně spadne přes okraj. Jsou tu dvě dole. Takže kdyby to byla pšenice, tak tady se mi nahromadí všechny na jedné kostce pšenice, které to sebere po své cestě všude, všechny napadají tady. A zároveň je to přesně na konci toho vodního toku, takže mi tu neteče voda dolů. Ta voda končí tady na 7. kostce, což je vždy, a přes tu hranu padají už jenom předměty. Dají se tak vodou sebrat předměty a odseparovat. A nejen předměty, ale i nepřátelé, zombíci a podobně, můžete si je nechat přivést někam, kde vám to vyhovuje. Například bych to mohl, že ona zombíky udělat. Tak to. Výšku 2 díru a zombík by tam zapadl a nemůže vyskočit, protože výšku 2 nepřeskočí. Já ho to můžu v klidu mečem mydlit po hlavě. To pak ještě v praxi uvidíme, ale zkuste si jen zapamatovat tady ten princip, že to tak funguje. No a zároveň těch 7
7 je vlastně, jo, musím si zase někde nabrat, já ji vezmu zpátky zase opět, kdybych chtěl nabrat tady tu tekoucí vodu, tak nic z toho nejde, můžu nabrat zas až ten zdroj, pak ovšem voda vyschne. Když ji fláknu tady, tak se rozlije rovnoměrně a tady to nejdelší rameno, to je těch 7. 7 sem, 7 sem, 7 sem a tak dále. Jo, je to takový čtverec, ne, pomyslný čtverec, tady má uhlopříčky šikmo 7 a 7, takže jakoby uhlopříčka je 14 plus 1, ten středový blok je 15, uhlopříčka 15. Zase si ho vezmu. Tady tento pravidelný tvar, do kterého se to rozleje, má výjimku, že pokud rozliju vodu, myslím, že blíže než 4 bloky od nějakého okraje, tak ona se nerozlije takhle do šířky, ale poteče rovnou k tomu nejbližšímu místu. Tam se případně rozlije. Tady je to vzdálenost, ano, 4 kostky od té 1, 2, 3, na čtvrté kostce je ta. Když to dám sem, ještě pořád to najde, tu hranu. A když to dám sem, jo, tak už se rozlívá do šířky. Tohle už nepozná, ta voda už nevidí tu hranu a teče jakoby, řekněme, standardně v úvozovkách. Teď se to pokusím spočítat, kde jsem to dal. Tady na tuhle kostku. Tahle kostka, 1, 2, 3, 4, 5. Takže do vzdálenosti 5 tak teče. La, už bez tak, no jo, už mám, zapadá slunce. Tak ještě bude příští den. Láva se chová tak, stejně jako voda, ale místo těch 7, tak ona má jenom, myslím, 4. 4 bloky teče, jakoby méně, je hustější, takže neteče tak jednoduše. No a já se budu snažit dostat domů. Možná zkusíme přečkat noc, bojovat tady u lávy. Láva svítí, takže takže teoreticky se u ní přímo nebudou objevovat příšery. Navíc pořád platí pravidlo, že se nemůžou zjevit blíž než 24 kostek daleko. Tak zkusíme tu chvilku počkat, bude to zábavné. Zatím si můžeme ukázat, co se stane. Jo, takhle. A láva se dá nabírat také do kbelíku. A v případě, že je, musím se pořád rozlížet, protože může přijít creeper tiše a bouchnout mi za zády. V případě, že existuje jezírko lávové, tak každý ten blok je ten zdrojový. Jo, teď jsem ho sebral a už láva teče. Tenhle blok už není zdrojový. Tu lávu můžu někde vylít, ona se chová, jak jsem říkal, podobně jako voda, akorát, že když ji tu, já ji dám někde bokem, ať nezavazí, protože pak už ji neseberu. Když ji vyliju na rovině, tak ona se rozleje asi na tu délku 4, předpokládám. Jak vidíte, teče poměrně pomalu. Na délku 3, raz, dva, tři, plus ten zdrojový blok. Jo, tak to tam došáhnu, hele, tam je střelec. Tak to zase vezmu zpátky. A platí podobně, že když ji dám na nějakou hranu, tak zase, pokud je to dostatečně blízko té hrany, tak ona zvolí tu cestu k té hraně. Já si tedy lávu a zkusíme variantu, ano, dám tady vodu. Na jednu stranu dám vodu, tady to zavřu, ještě tu díru a tady dám lávu a nechám je téct proti sobě. Myslím, že ale možná ani já ji dám tak na vzdálenost 2, ať ta láva tam doteče. A co se stane, když se potkají? Hele, vznikne kámen. Normální klasický kámen, dají se tak vyrábět kameny. Teď já ho vytěžím, tím zaspustím lávu a zase kámen. A mám generátor kamene. Můžu si vyrábět kamení veselé. Tak, to je jedna varianta, když se potkají takhle čelně. Teď si tu lávu zase vezmu. Druhá varianta by měla být taková, že láva vyteče z hora do vody. Takže tady dáme lávu teďka takto. A ona jak steče dolů, snad. Vidíte to, ještě ona poteče tady taky. A ještě myslím jeden krok udělá, jasně. Tam už to neteče. Ale jestli dobře vidíte, a ještě. Tak nevznikne ten... Ještě rozlišíme. Nevznikne ten... Tam se ničí creeper o kaktus, jak blikal červeně. Tenhle pokus ještě vrátím, jestli došáhnu na lávu. Jo, tak teď to zrušíme. Jejda.
Pojď do lávy. Stihnu to, nestihnu. Já už ten je blízko, ten mě pokousal. Do vody. Jak je vidět, tak jdou hlava, nehlava přes vodu. A ve vodě jsou pomalejší. Tady mi vznikly, protože z hora na vodu spadla láva, a vznikly tu taky kameny. Ale to jsou ty kameny, jo, ty hladké. Hladká verze, když vytěžím hladký kámen, že jo, a pak ho zase postavím, tak vznikne takový ten rozpraskaný kámen. Tenhle druh kamene. Tenhle druh kamene vzniká, když se láva potká s vodou čelně, kdežto když se potká z hora, láva teče z hora do vody, tak vzniká tady ten hladký kámen, který ovšem po vytěžení se zase změní na ten hrbolatý. Mimochodem v minulých dílech, když jsem stavěl a vylepšoval svůj dům, tak jsem si ten hladký kámen vyráběl, takže jsem pekl ten hrbolatý kámen. Potom později ve hře za jistých okolností je možné vytěžit ten hladký kámen, aniž by se přeměnil na hrbolatý. Takže pak se dá lávou zase, stejně jako jsem si vyráběl teď ty hrbolaté, generátor kamene, tak se dá vyrábět i ten hladký kámen. Tím, že necháváte lávu, to je z hora, tady jsou taky hladké kameny kolem, jak vidíte. Zkusím si navést zombího do lávy, jestli je tak blbý, aby šel za mnou přímo, ale není tak blbý. Pojď, jasně, skvělé, ne, on si to obejde. Pojď. Tak ne, je chytrej. Není? Pojď tam. Tak zkusíme konečně použít luk. A už jdou další dva. To bude divoká noc. Můžu zhodit do vody, když budu blízko, tak je můžu zhodit do té lávy a oni tam uhoří. Akorát, že to, co z nich vypadne v té lávě, zhoří, takže nemám z toho. Už po mně střílí tady ten typ po mně, tak já po tobě taky. Když jsou dál, tak se musí střílet mírně na dně. Ten šíp má pokles a tam je Enderman zase, jak vidíte. Tamto nesmím se mu dívat do očí, jinak se naštve a teleportuje se sem, vždycky za mě. Tam je teda pavoučí sněm, taky prima, fíha. A creepři a spolno, tak takhle to vypadá na povrchu v noci, no. Blbé je, že můžou přicházet z všech stran, když máte v jeskyni, tak si regulujete tím, že přicházíte z nějaké jeskyně, kterou už jste vyčistili, takže máte jen před sebou, přichází z jedné úzké jeskyně, takže se s nima dá, ale takhle v poli, jo, měsíc už pomalu zapadá, takhle v poli je to horší. Takže jsme si předvedli, že vzniká dva druhy kamene podle toho, jak do sebe vtéká voda s lávou. A ještě je to třetí varianta, mám ještě vodu, nemám, ale tak si ji tady vezmu. Kdy voda nateče na jádro lávy. Tady v tom úzkém kanále se nám potkávala láva s vodou, ale potkávaly se ne ty jádra vody a lávy, ale jenom ty z nich plazící se výběžky, které nejsou jádrem, ale vždyť tady naliju vodu relativně blízko, aby si našla cestu k té lávě. Ale teď jsem ji rozlil a vylil, nechci ničím si lávu. No, tak jo. Tak vznikl obsidián. To je nejtvrdší kostka, která ve hře je. Třeba musím dávat bacha, aby před ním neutekl do té lávy. A máme zase díru. No jo. A do cholery, a jsem v jeskyni. To byl pád, dvě srdíčka. Rychle se prostavím pryč asi. Už na mě někdo jde, rychle nahoru, kde je ta díra tady. Prima. Tak si to nechám. Označení, kde ta jeskyně je, vysoký hliněný sloupec. A teď nemám jídlo a mám poslední 1,5 srdíčka. Tady se pak můžu i dát prozkoumat jeskyni, aspoň mám označený vchod. No, ale teď se to tu zase hemží. Zdá se, že zombies mě vidí poměrně daleko. Myslím, že by mohl být ale natolik blbý, že by mohl do kaktusu aspoň napochodovat. Ne. Tak já ho tady zhodím dolů. A je po mně. Rozsypalo se ze mě všechno. Přišel jsem o těch 31 dole zelených a mám 5 minut na to, abych to tady přišel a sezbíral. Nebudu mít meč, nebudu mít nic a bude tu spousta mrch. Takže oživit, objevím se u postele, protože to je můj, po té, co jsem se vyspal v posteli, tak to je můj
místo mého zrodu, kde se objevím, když zemřu. A rychle se tam musím vrátit. Zombies, nezombies. Třeba rychle sebrat meč a pak se tam s nima můžu pobít. Tak jo, takže první smrt. Zachází měsíc, tak když budu mít štěstí, tak většina z nich zhoří. Když tam přijdu pavouk. No naštěstí mě nekousli přímo u té lávy, takže se to nevysypalo ty moje předměty do lávy. A nezhořeli, měli by tam ležet 5 minut, je v pohodě. To nebude zas tak těsně. Je to relativně, hodně říkám slovo relativně. Je to blízko. Tady to leží. Ideálně si chci vzít mezi prvními meč, abych se mi, tak teď si ho vyberu, aby se mi dostal dolů do toho rychlého. Té rychlé volby, už tu nikdo není, no, takže dobré. Skoro pozbírám snad, tady do vody napadaly věci. A tady už jsou jenom kostky, asi uhlí. Tak. Dobrý. OK. Tak můžeme pokračovat ve výkladu, bylo to dramatické, dynamické. Tak, obsidián je nejtvrdší kostka, kromě toho ještě toho bedroku, když jsme se prokopali až na dno tohoto světa, tak je tam ten bedrok, který nejde prokopat už vůbec ničím. A obsidián jde těžit pouze diamantovým krumpáčem. Obsidián má navíc odolnost proti výbuchu, protože je super tvrdý, takže i když bouchne sičák hned u obsidiánu, k těm kostkám nic neudělá. Dají se s něho dělat pevnosti proti sičákům. A co je důležité, dá se z něj postavit portál, kde do určitého tvaru se postaví takové oko, oval stojací, do kterého když vstoupíte, tak vás přenese do dalšího světa, který tu je ještě paralelně s tímto, který mu se říká Overworld, jakože horní svět, asi bych to pojmenoval. Tak tady ta brána, teleport, který se dá vytvořit z obsidiánu, by nás přenesl do Nether, který je takové peklo trochu. Zároveň je možné celý ten portál vytvořit tak, že vlastně si vždycky naberete do kyblíku lávu, dáte si ji do jedné díry z kostky, na ní vylijete vodu a máte jednu kostku obsidiánu postavenou tam, kde chcete. Uděláte si jakoby formu vlastně jednotlivé, do které lijete tu lávu a zalíváte vodou a stavíte si postupně z kostek ten ovál. Takže se obejdete bez diamantového krumpáče na těžení obsidiánu, protože si obsidián vyrábíte odléváním přímo na té kostce, kde ho potřebujete mít. No a pak už snad, to jsme si teda řekli zhruba, pak už snad jenom to, že když spadnete do lávy, myslím si, že by se nad ní mělo dát, když zapnu plížení, tak se můžu až jakoby nad ní nahnout a nic se mi nestane, když držím plížící klávesu. A když teda do ní spadnete, začnete hořet, začnou vám ubývat srdíčka rapidně, tak pokud u sebe máte kýbl, ještě jinak se to správně jmenuje, kbelík vody, tak ho prostě rychle vylijete před sebe a uhasíte se od té lávy. Takže je dobré, pohybujete-li se v oblasti, kde je hodně lávy, tak mít sebou vždycky tu vodu a mít ji v tom rychle přístupném jednom z 9 okýnek. Oblast, kde je hodně lávy, jsou úrovně 10 a níž. Tam je hojně těch lávových jezírek. A ještě teda k té věčné vodě, protože, jak jsme si říkali, díky tomu, že já si tu zase trošku upořádkuju, díky tomu, že se dá nabrat vždycky jenom to jádro vody, tak na první pohled byste si, když někde naliju z belíku vodu a pak si zase vezmu, tak vyčerpám ten pramen, že jo? Protože si vezmu to jádro, které jsem tam v tom belíku přinesl a skončil jsem. Takže z toho důvodu existuje finta, kdy lépe je to vidět, když se to vykope jakože tři bloky. Když naliju vodu tady a tady, jo, musím mít dvě vody, aha, tak si ještě vezmu, tady si vezmu další vodu.
když naliju vody, tady mám zdrojovou vodu, tady naliju druhou vodu, tady mám taky zdrojovou vodu, tak tady to pořád nemůžu vzít. Mám tu pořád jenom dvě vody. Ale když to udělám tak, že naliju ty vody každou do jednoho kraje, ty dvě zdrojové vody. Jedna je tady na tom kraji, druhá je na tomto kraji, tak to přestane téct a tady vznikla, dívejte, je tu taky zdrojová voda. A automaticky se doplňuje. Platí totiž pravidlo, že jestliže nějaká kostka dvěma svými hranami, stranami souvisí se zdrojovými kostkami vody, tak se sama stane zdrojovou kostkou. Takže tím pádem tu mám zdrojovou kostku a ta prostřední kostka s nimi souvisí oběma stranami, takže se automaticky obnovuje. Ovšem, když bych si vzal z této konfigurace tu krajní vodu, tu krajní kostku, tak už se to zruší, protože tyhle dvě jsou sice vedle sebe, dvě zdrojové, ale tahle už nemá dvě kolem sebe, takže ta se stane zase obyčejnou nezdrojovou vodou. Proto je dobrá tady ta finta, kdy dáte do každého rohu jednu zdrojovou vodu a pak má každá ta kostka má kontakt se dvěma kostkami vody, takže kteroukoliv z nich vyberete, tak ona se zase hned dopočítá na tu zdrojovou vodu. Snad je to pochopitelné. Tudíž kdekoliv potřebujete více vody, tak je dobré vzít si dva kbelíky vody a na místě si vyrobit nekonečnou vodu, abyste nemuseli chodit od toho místa, kde s tou vodou plánujete věci někam daleko pro vodu pořád dokola. Tak. Na vršek si tu dám ještě, jestli tam došáhnu, tak si dám na vrch pochodeň, ať je to označené. Jde mi to tak. Takže tolik dnešní lekce o vodě a lávě. To tu můžu všechno nechat. Kbelíky mám. Jo, mám ho s lávou. Myslel jsem, že jsem o něj přišel. Takže mám, snad jsem pozbíral zase všechno, o co jsem přišel. Ještě můžeme, když už jsem tady, tak bych doprohlídnul tady tu námi vyloupený chrám pouštní. Podívám se do těch věží, jestli tu zase nebudou kostlivci, nejsou tu. Tady jsme minule. Jo, tady se dá vidět nahoru, tady ještě místnost, to je ta horní místnost, ano. Žádné poklady zde nejsou. Tady jsou ty zbytky. Jestli si vzpomínáte, tak když jsem byl dole, tak tam za zdí chrastili kostlivci ve velkém. A tady je ta druhá věž. Jo. Tady je střední místnost, dvě věže po každé straně. Jo. Tam chrastili za stěnou kostlivci a myslím si, že ta jeskyně, do které jsem se propadl, je právě součástí těch prostor, asi ze kterých jsem je. Hele, další taková. Tady se propadl písek. Aha, jeskyňka, no výborně, tak si ji taky označím. Tady je to celé. Tady pravděpodobně se sesunul písek, že jo, který má tendenci, jak víme, se sesouvat a odkryl jeskyni, která je pod tím. Tady ještě něco, je to něco jiného, než kde jsem byl? Ne, to je ten východ z toho horního ochozu, ano. Ještě může vylézt nahoru na pyramidu. A tady je díra skrz. Jo, jedna věž, druhá věž, průčelí. Takže to je celá ta stavba. OK, máme 34 minut. Tudíž to by pro dnešek stačilo. Vysvětlili jsme si lávu a vodu. Pořídil jsem si krávy, takže v příštím díle už si vyrobím nějaké jídlo a vydám se konečně do podzemí, zase to bude akční, budu se bít se zlounama a vydám se do podzemí natěžit suroviny. Hlavně ten rudit, protože ten mi umožní vám předvést celý nový aspekt této hry, který jsme zatím viděli jen v podobě tlačítka na otvírání dveří, případně na šlapné desky na otvírání plotu, ale je to mnohem hlubší a složitější téma, které díky použití ruditu bude možné předvést. Takže se mějte.